Takže zdraví to je Pumpiš a dnes si to něco řekneme k dělové vince okolo Valerie. Jak už jsem několikrát říkal, Valerie se samozřejmě vrátí a bude se nárokovat svou dceru Sofii zpět. Vypadá to, že to dojde tak daleko, že dokonce bude i soud, do všeho se také nejspíš voží i sociálka. Zdenu a Davida ještě čekávají tý boj o Sofii, takže ještě bych chtěl strašně moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.